to mohlo chytnout, nebo on to zapálil a utek. To nevím, jestli by to dělal. To není normální, on to zapálil určitě Marek. Jo, fakt jo. Jo, on tady v tom bydlí. Tam bydlí, jo? Jo. Buď to zapálil a utek, nebo mu to někdo zapálil. Jo, anebo ta elektrika.